Jo, já ti za chvilku zavolám. To doufám, že vám odpůjde, ještě přijdu druhá půlka. Ještě počkej chviličku doma, ještě máš čas. Určitě chviličku promškovaný. Díky, no, já tak nemůžu, ti pak zavolám, jo? Ještě máš čas. Takže křížová to má 5000 a nemá pokračovat. Křížová a Bangulerová. Odprezentovaný jsou všechny, máme jak všechny. Odprezentovaný jsou. Tam ty druhý dvě ty přijdou, důkazy už jsem jim musel dál. Na co to chcete napsat? A jde si ten vol. A jakou jste říkal, že jde pán? Pán Kler má dvě tý vol. Jo, to bojí ty. Takže, a tam má jenom jeden stát. Sledujeme dvojici. Furt a Kerema Strodová. Dále pak s Klavínou. Melody, Robin Bounty, Ed Hardy a Kolea. Co jsi mám? Jo. Na uklizený box, jo? Tak tam dejte do každého. Mám jenom 2000. Nech si ty průkazy v ruce, Sabi, až vyřídíme tohle, tak tam dáme máme. Ale to průkazy jde přede mnou. Tak, kdo jde? Čem? To musíte už rozhodčíma a vedle. To už my s tím tady nemáme nic společného. Yeah.